Můžu se podívat do vašeho pokojíčku? Byl u vás Ježíšek? Jo, no jo, vidím stromeček. Ty jsi dostala novou panenku. A ty máš nové auto? To je Raček. Já jsem taky dostal nové auto, Michale. Ale taky? No, můžu se na něj podívat? No. Ukaž Františku, já mám auta moc rád. Já taky, no. No to je paráda. Františku, jak jezdí? Tohle auto nejezdí, Michale. Co to pleteš? Tohle auto nejezdí? Nejezdí. Ale má 4 kola? To musí jezdit rychle. Ne, prostě nejezdí. Protože si ho Františku ještě nevyndal z krabičky. Podívej, krabička nejezdí, auto musí jezdit. Já to vyřeším, já to takhle otevřu. Ne, nedělej to, Michale, nedělej to. Proč ne zase, Františku, nemůže být v krabice. Musí se vyndat, aby jelo, podívej. Mám strach, že když je takové krásné a nové, že se mi brzy otluče. No. A nedávno mi děda Lubin jedno auto spravoval, tak si tohle nechci rozbít, víš. Prosím tě, nikdo s ním tlouc nebude. No. Podívej se, autíčko se vezme, dá na 4 kola, pustí se a pojede. No vidíš, auto sice jezdí, ale nebrzdí. Boura. Já to zkusím ještě jednou. No jo. Bum. No, co jsem říkal? Zase narazilo. Pokaždé narazí a když si s ním takhle budu hrát, tak bude za chvilku úplně otlučené. A opryskané, musí ho to bolet. Takhle se Františku z autíčky nehraje. No, tak mi ho hezky vrať do krabičky, jo, protože tam bude v bezpečí a já se na něj budu jenom hezky koukat, jo? Cože? Říkáš, se na něj budu koukat. Vrátit do krabičky? Jasně. Aha. Už to mám. Nemáš, protože si ho do té krabičky ještě nevrátil, víš? A je to moje auto. Já ho vrátím do jiné krabičky a udělám to tak, že auto bude jezdit a zůstane pořád jako nové. Mám nápad, hned jsem zpátky. Jej, Ledánku, zase má nápad, to je nadělení. Co myslíte? Co? Tušíte? Ne, taky nevíte, že? To neví asi někdo, ani já ne. Michalovi vynálezy jsou totiž vždycky velkým překvapením pro všechny. Jo, měl jsem pravdu. Františku, tady je nová krabička a tvoje autíčko, které jezdí. Podívej se! No to je teda něco. No to je senzace. Michale, to je paráda. No to je nejúžasnější vánoční dárek, jaký jsem kdy dostal. Michale, děkuju ti, Ježíšku. Houpy. Takhle jsem to nemyslel, Michale. Co je zase, Františku, co se ti zase nelíbí? Chtěl jsi pohoupat, tak tě houpu, ne? No, já jsem myslel pohoupat na houpačce a ne jako miminko v náručí. No a tak... už důlíky dávno necumlám, jestli jsi nevšim. Proč jsi to neřekl dřív? Málem jsem ti začal zpívat u kolébavku. No počkej, kam letíš? Na své místo. Ty máš snad něco proti mému zpívání? No, Michale, upřímně, usnul bys, kdyby vedle tebe skřípala kolečka třeba rezavého autíčka? No, tak to bych asi neusnul. No, vidíš to. A takhle ty zpíváš, to vlastně spíš tak skoro jako skřípáš, no. Najednou ti to vadí, Františku. Vadí. A skřípání houpačky, to by ti nevadilo, to co? To by nevadilo. Kdyby byla opravdová, tak to tedy ne. No tak ty máš ale štěstí, Františku, protože já tu opravdovou houpačku dnes zcela náhodou mám. Je trochu zrezivělá, ale jestli ti to nevadí, já ji pověsím tam, kde ji mají děti ve svém pokojíčku. Dobře, Je, Michale, a kdo mě bude houpat? Já? Já asi ne, já moc skřípu, no právě, taky dej níž, víš, protože se potřebuju odrážet nohama, jako to dělají děti, když jsou na houpačce sami, ha? Tak, teď už to půjde, Františku, dal jsem ti níž, tak, víš co, pojď, no dobře děláš, pojď, sedni si takhle, tak správně, sedni si, chytni se a něco. Zkus se odrážet, zkus to. No, tak já se zatím budu houpat takhle pomaličku, jo, no, ale musíš se víc, Františku, víš, trošku. Odraž se víc! Neboj se, já to zkusím. Hodně! Nožičky dozadu. Hele, Michale, to je bezva. Hele, to jde prýmově. Já zkusím trošku přidat, jo? No to je teda, hele, to vrzání, ty mě vůbec nevadí takhle najednou. Jehe, podívej, Michale, to je něco! Jú, páj!
chalani, no to si to užívám, já jsem jako kosmonaut, jú páni. To je konec, ahoj. Mějte se fanfárově.